Čau lidi, já jsem Marie, já tady programuju BIRD už pár let a tam nejsem sama, jsme asi čtyři ve firmě a dneska vám budu povídat trochu o tom, jak jsme se snažili spáchat BIRD ve více vláknech, protože původní BIRD 1 a 2 v zásadě běží v jednom vlákně, kromě BFDčka, který má svý. A teďka po nějakých 5-6 letech vývoje už jsme konečně ve stavu, kdy jsme začali vydávat alfa verze. Teďka jsme vydali na konci minulého týdne alfa 2. A dneska se budeme bavit o tom, jestli teda už přejít na BIRD 3, nebo ještě ne. A odpověď je samozřejmě ano a ne. Protože ano znamená, že si do systému nainstalujete něco, co žádný velký hráč zatím nenainstaloval. Zdravím tamhle Nix.cz, už vám to spadlo? Ještě to nespadlo, ještě to nenasadili. Dobrý. A ne znamená, že se připravíte o ten výkon. Takže tady jsme vlastně v takový mezifázi. Můžete si vybrat, ten risk se v zásadě postupně posouvá do toho, že vám to s největší pravděpodobností už nespadne, anebo přijdete na to, že vám to jenom pár věcí narautuje. Samozřejmě naše automatické testy nám projdou. To znamená, nám už jako docházejí ty scénáře, které jsme schopni rozumně testovat v našem testovacím prostředí. Občas se ještě objeví někdo, kdo přijde s tím, že vlastně nějaký testovací scénář, nějaký běžný scénář jsme ještě nepokryli. Takže čas od času to tak dojde. BIRD 3 je samozřejmě rychlejší než BIRD 2. V běžném případě něco jako 3x, 6x, 10x na 20 vláknech, ono to není jako nic extra, protože spoustu věcí tam pořád tvoří zamykání. Nemáme žádný jako big kernel lock nebo Python interpreter lock, kdo v tomhle programujete, asi znáte tyhle ty problémy. A času se stane, že BIRD 3 je pomalejší. Tohle je konkrétně případ, na který jsme přišli, na který jsme dostali nareportovaný těsně před vydáním alfa 2. A je to přesně situace, kdy BIRDa vypínáte a do kernelu vám BIRD uložil něco jako milion route, což je jako typický případ, když chcete BIRDa restartovat a máte tam nasypaný celý BGPko. V tomhle případě se stane poměrně zvrhlá situace, že BIRD začne komunikovat s jádrem tak, jak to dvojka nedělá, protože ve trojce to nešlo nechat rozumně, tak budu muset ještě vymyslet, jak to spravit, protože evidentně čtení z netlinku a zároveň zápis do netlinku je extrémně pomalý, smrdí to nějakou kvadratickou složitostí, uvidím, co tam najdu, ještě na to nebyl čas. Spravíme to. Nebojte se, bude to spravený, je to posledních pár problémů, není to jako loni, kdy jsme vydali v verzi alfa 0 a ten den odpoledne mi přišel mail od Decixu, který mi psali, hele, nám to padá na tomhle a mně došlo, že aha, my jsme zapomněli předělat celý jeden velký kus. A sežralo nám to další 3/4 roku to spravit, protože jsme museli předělat zbytek toho, co jsme nedodělali. A teď už to máme předělaný a nikdo nám neposlal žádný velký bug, takže to zní nadějně. Takže říkám, zkuste BIRD 3 i vy. Zkuste se podívat, jestli máte systém, na kterým vám běží BIRD, zkuste si nasadit trojku, jestli máte jedničku, tak tomu se ještě vrátím. Konfigurace je stejná jako BIRD 2. Přibyly tam asi 2 nebo 3 konfigurační volby, ale nemusíte se tím moc zabývat. Jako jsou trochu jiný logovací hlášky, budete si asi muset lehce upravit některou automatizaci, výstup na CLI je taky trochu jiný, protože některé věci z dvojky se na trojku nedají aplikovat a obráceně. Každopádně, co teda ve trojce je versus BIRD 2? Ve trojce multithread BFD, BGP, RPKI a PIPE. Teoreticky čtení z RTR, tedy RPKI, by nemuselo být takhle udělaný, ano, se ukázalo, že pokud ty BGPka mají své workthready, tak to RPKI na tom tratí a pak nakonec zjistíte, že to RPKI vlastně potřebuje taky ten thread, protože jinak si naloadujete celý BGPko, spočítáte správný routy s prázdnou RPKI tabulkou, pak si doloadujete RPKI tabulkou, uděláte reload kompletně znova. To nechcete, potřebujete to RPKI na začátku. A pipy jsou jako jasný, prostě ve chvíli, kdy provozujete multitable konfiguraci route serveru, tak to první, co vás trápí, je, že všechny pipy mezi tabulkama se počítají.
Route exporty jsou asynchronní, ve dvojice to funguje tak, že když BIRD přijme informaci, česky se tomu prej říká směrník, jak mi včera řekl kolega, tak když, já budu mluvit česky, zkusím to, když BIRD přijme nový směrník nebo informace o jeho zrušení, tak ve verzi 2 se to protáhne celým BIRDem až na konec a pokud to jde, tak se rovnou anoncuje ven. V případě BIRDu 3 to tak není a ve chvíli, kdy se směrník vloží do směrovací tabulky, tak se to ukončí a vloží se tahle informace o změně do žurnál. Jak přeložit žurnál? A to by mohla říkat žurnál. Informace se vloží do žurnálu a pak se informují ostatní jakoby součásti BIRDa, že tam mají novou informaci a ty si to vyřeší. V BIRDu 3, teďka ve verzi alfa 1 a 2, jsou inlinované import tabulky, to znamená, že pokud provozujete BIRD s konfigurací import table on, tak ve verzi BIRD 3 vám to bude žrát méně paměti. Pokud pro představu route server, když vám žral nějakých při 600 klientech, když to žralo 620 giga RAM, protože s těma importable a exportable on, tak nějaký 3-4 giga jsme si pomohli v testovacím prostředí. Můžete si nakonfigurovat, kolik to sežere threadů, to je teďka zase v alfa 1, alfa 2, BIRDu 3. Takže si řeknete, že máte 42 procesorů, řeknete thread 42 a ono vám to sežere, ono vám to vyrobí 42 threadů a na nich to bude pracovat. Pokud používáte MRT, tak máte smůlu, MRT jsme ještě nedodělali, ale to bude. Tak, mezi tím samozřejmě pokračuje vývoj BIRDu 2, protože zarazit vývoj na 5 let by bylo trapný. A takže do BIRDa 2.0.11 před asi loni přibyly takové věci jako kontrola typů ve filtrech, forsmičky a rekurze, takže už tam jdou dělat zajímavější věci, jakože třeba projít celou BGP path nebo projít celý community list a něco na tom spočítat. Spravili jsme tamhle kolega, to je drtivá většina tamhle Ondrova práce. Asi tak všechno. Kromě toho, co jsme meržovali. Jsou tam takové věci, jako že když si jedna strana nastaví vysoký limit, vysoký timeouty na BGP a druhá strana nízký, tak se mohlo stát, že se prohodí keep alive time a hold time, což vedlo k tomu, že se neposílali keep alive, tak to je taky spravený. Jsou implementovaný BGP roles, o kterých tady mluvil Alexander Zubkov včera. Pro FreeBSD je tam implementace netlinku, ale ještě jsme nedokázali rozchodit testovací stroj s dostatečně novým FreeBSD, takže je to nejspíš rozbitý. Máme na to nějaký bug reporty a visí to na tom, že musíme postavit dodělat testovací prostředí. Ve 2.13 je experimentální podpora pro BMP, tedy BGP Monitoring Protocol. Není to zapnutý by default, jsou v tom jako dost ošklivý bugy, ale máme nějaký zákazníky, kteří to chtějí používat v téhle verzi, protože v jejich use caseu to funguje. Takže jsme to tam vrazili a počítáme s tím, že to budeme dodělávat a vylepšovat, aby to fungovalo. A je tam zamergovaná podpora pro IPv4 přes V6-kový sítě v Babelu, což je taky užitečná vlastnost, zejména v situaci, kdy chcete provozovat nějakou šestkovou meshovou páteř a tahat přes to V4-kový data. Jestli si dobře pamatuju, tak nejmenovaná firma provozující Wi-Fi v nejmenovaných vlacích nejmenované firmy používala Babel na svoji páteř mezi vagónama. Myslím, že asi před týdnem mi někdo říkal, že to furt dělají. Tak třeba to upgradeují. Tohle jsou nějaký takový jako obecný grafy na 20 vláknech verze 3 versus verze 2. Grafy jsou logaritmický v obou směrech, v obou osách. Ten convergence time je vlastně, záleží na tom, jaký máte load. Tohle je 648 klientů v našem performance testu s exponenciálním rozložením toho, který klient posílá kolik route. Což zhruba odpovídá route serveru, jak to tam běžně vypadá. V případě, že jste šílenci a máte 5000 klientů, tak BIRD 2 to nedá. BIRD 3 to po nějaký době upočítá. Takže pokud máte hodně klientů, hodí se trojku vyzkoušet, protože v největší pravděpodobnosti má to prostě fungovat bude a navíc to bude rychlejší. Tak co máme v plánu na letošek? Kolegové
pracuju na AgentX pluginu. Chtěli jsme implementovat to CPAO, teda to jsme chtěli udělat loni, ale už tehdy to bylo podmíněno tím, že se to dostane do upstreamového kernelu, tedy kdo tady mluvil o tom upstreamovém kernelu. Tak ještě pořád to není v upstreamovém kernelu a pokud to tam na konci roku nebude, tak to prostě nebude, protože to nemáme proti čemu testovat. A vypadá to, že to poněkud chcíplo. Je to škoda, protože používat MD5 na autentizaci BGP spojení je trochu trapný v roce 2023, když na to umíme najít kolize. Docela rychle. V plánu je dodělat AS Cones, respektive ASPA, podle toho, který RFCčko nakonec vyhrává ten, já už si nepamatuju, který RFCčko vyhrává ten závod o to, co se bude používat. Každopádně implementujeme to tak, aby to umělo všechno, protože to je rozumnější, než dělat půlku, když už to bude mít otevřený. Hodně se zabýváme MPLS, rozšiřování MPLS funkcionality. Už poměrně dlouho podporujeme route reflektor pro sítě, který používá MPLS, ale chceme dál doimplementovat věci jako label distribution LDP protokolem pod OSPF, mail label přidělování labelů a vlastně takový ty provider edge věci v MPLS sítích, L3 VPNku a podobně. Pak je tam feature, která se jmenuje conditional loads, ale ve skutečnosti to znamená, že si do speciálního místa v konfiguraci napíšete ten příkaz, který vám sly vypíše, kolik route je v tabulce s nějakým filtrem, ale uložíte si to jako hodnotu a tu hodnotu pak můžete používat ve filtrech. Což fakticky znamená, že když máte nějaký jako BGPko, který vám dává milion route a vy nechcete exportovat milion route do celé své sítě a chcete to exportovat jako default routu, tak si napíšete default routu, kterou podmíníte filtrem, jestli v tabulce je dost BGP route. No pokud není, tak ta default route tam není a pokud je, tak tam ta default route je. Pokud je BGPko divný a posílá vám 1000 route na 4 nebo 500 route na 6 nebo něco takového, tak to tam nepustíte a radši se budete tvářit, že to BGPko down. Pak se zabýváme route agregací, to je taky velký projekt. Budeme umět daleko lépe definovaně spojovat routy zatím pro stejný prefix a do budoucna bychom měli umět i takové věci, jako počítat lepší pokrytí toho stromečku rozhodovacího, takže až dojde V4 do 2 na 20. route a zjistí do 2 na 20. prefixu a zjistíme, že se to přestává vejít do dalších hardwareových routerů, tak by jsme třeba už mohli být připravení na tohle a umět zapnout route agregaci, která vám přepočítá celou tabulku na to, že ve skutečnosti tam nemusíte narvat milion route, ale jenom 700 tisíc. S tím samozřejmě souvisí nějaký NESO filtering, nějaká multipath podpora, daleko lepší, protože dneska vlastně ve filtrech nepodporujeme nic jiného než single path routy. Máme v plánu a děláme na tom, teďka tam mám otevřený kód, jo, Python package a nad naším cly a nad naším configem, aby z toho potom mohl vzniknout machine interface, který potom bude podstatně rychlejší než to cly a nebude potřeba, aby si každá firma sama psala svůj Python package nad tím naším cly. Pak jsou nějaké úvahy o podpoře EVPN, o tom teďka konzultujeme tamhle s kolegama, ale zatím jsme nevymysleli přesně, co tam doimplementovat, takže kdybyste měli nějaké představy o tom, co je potřeba v rámci EVPN přidat do Birda, zastavte se za náma, zkusíme to skonzultovat. A teďka ta důležitá věc. Kdo z vás používá Bird 1? Nehlašte se všichni. Dobrý. To se mi ještě nestalo, jo? Že by nikdo nezvedl ruku. Kdo z vás používá Calico? Dobrý, vy používáte Bird 1. Vy taky. Fajn. No support na konci roku. Bird 1 naposledy vyšel v roce 2019. Tým v zásadě už opustili znalosti toho kódu. Dvojka je podstatně odlišná a jakákoliv další změna v rámci Birdu 1 znamená, že my musíme studovat znova tu codebase a přemýšlet nad tím, jak je to napsané v té jedničce, protože už v dvojce je to jinak, natož pak ve trojce. Takže teď je ten správný čas upgradeovat na Bird 2.13, respektive nějaký lehce předchozí verze, pokud se fakt bojíte těch aktuálních. Ale ta 13 je jako
velmi, velmi nejlepší z těch několika posledních, co jsme vydali. V několika posledních verzích jsme vždycky něco jako vydali a pak jsme tam našli chybu. Takže 2.13, tam jsme zatím žádnou chybu nenašli. Tak je nejnovější, takže jsme měli nejméně času na tom tam hledat chybu. Každopádně udělejte ten upgrade teďka, jo? Rozhodně to nedělejte v listopadu, protože to budete měsíc před end of lifem. A ještě jednou připomínám, jo, že Kubernetes Calico používá Bird 1.6.8. V případě, myslím, komerční verze ho používá ještě nějak upravený. My jsme se ozvali firmě Tigera, která vyvíjí právě Kubernetes Calico, ale zatím nám neodpověděli, tak uvidíme, co s tím bude. Každopádně upozorňuji na to, že pokud se vás bude potom týkat nějaká certifikace typu ISO 27000 a podobně, tak tohle vás zajímá, protože nechcete používat v tomhle směru věc, která je end of life. Dovolím si drobné okénko, protože samozřejmě jako open source projekt potřebujeme nějaký funding, poskytujeme support i zákazníkům, to znamená, umíme poskytnout školení, pokud máte dostatečně vysoký program, umíme vám doprogramovat do Birda, co potřebujete. V případě úplně těch nejvyšších kategorií umíme i udělat product integration, takže jsou nějaký hardware vendoři, výrobci hardwareu, který integrují Bird do toho svého hardwareu a prodávají to s tím. A přidali jsme nově úplně základní support pro lidi, kteří mají malé firmy a potřebují v malém nasazovat Bird malým za nějaký jako rozumně malý peníze. Tak a to je všechno. Ta zkratka znamená, prosím vás, questions, explanations and discussion, jo? Používá MicroTikerOver 7 Birda? No, jak to říct? My veskrze nevíme o tom, kdo všechno Birda používá a některý vendoři se to snaží hodně schovat. Pak jsme teda našli i někoho, kdo dodává Birda, neprozradí to, ale ta dokumentace je podezřele podobná naší dokumentaci. Ale u MikroTiku, pokud vím, tak tam Bird neběží, tak mají vlastní implementaci. Myslím, že mají dokonce jiný bugy než my. Ještě se podíváme, jestli tady nějaký dotaz v sále. Ten upgrade teda z Birda 1 na Bird 2, je to problematický, nebo jestli mi to dokážete popsat? No, je tam potřeba předělat kusy konfigurace. Jo, okay. Rozhodně to není hladký. Tam jsme předělávali, tam právě ten přechod je daleko složitější než z dvojky na trojku. Pokud běžíte dvojku, znamená to, že to, co jediné, co vám stačí, vyměnit binárku. V zásadě. A poběží to se stejnou konfigurací. S jedničkou to nefunguje, s jedničkou vypadá trochu jinak konfigurace protokolů a jsou tam nějaké další drobné změny. Zejména to, že je potřeba explicitně říkat, že tabulka je V6 nebo V4 nebo nějakého dalšího typu a jinak vypadají například ROA záznamy. Takže pokud děláte ROAček, jakože byste měli, tak pokud to děláte na jedničce, tak jednička si neumí natáhnout ROA záznamy přímo z ROTR a musí se to tam sypat bokem. Kdežto dvojka má přímo protokol, kterým si to třeba ze StayRotter natáhnete napřímo. A zjistila jsem nedávno, že naší SSH část, to Rotter se dá zabezpečit, buď můžete mít plaintext, nebo tam můžete mít SSH třeba. A ta SSH verze, tu pravděpodobně ani v Birdu, ani ve StayRotter nikdo netestoval v některých případech, protože jsem nedávno opravovala ve StayRotter bug, aby nám to fungovalo s Birdem. Tak. Děkuju. Díky moc. Ještě jednou. Díky.